Vážení a milí posluchači, ještě jednou pěkný a příjemný dobrý den. Vítám vás při poslechu dalšího zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. Než se dostaneme ke dnešním zprávám, tak jen vás chci pozvat na zítřejší, na páteční vysílání, které má Studio Berlín společně se Studiem Beta. A tam budeme řešit Vánoce u našich západních sousedů, a to v souvislosti s přístupem k těmto tradičním křesťanským svátkům ze strany, řekněme, těch nových občanů nebo přistěhovalců, protože se toho děje skutečně mnoho, ať je to Německo, odkud máme tedy spoustu zpráv, a nebo ať je to třeba Velká Británie a další země. Každopádně nyní přejdeme tedy hned k přehledu dnešních zpráv. Americké síly aktivují vesmírné velitelství v Ramsteinu. Americká armáda se připravuje na konflikty ve vesmíru a v Ramsteinu v Porýní Falcku má velitelství pro Evropu a Afriku. Pozor, toto není vtip. Tisíce zemědělců protestovali v Berlíně proti rušení pracovních míst. Zemědělci se v pondělí v Berlíně mobilizovali na protest proti plánovanému zrušení daňových úlev spolkovou vládou. Protesty zemědělců a řidičů kamionů proti politice spolkové vlády přetrvávají. Zemědělci se nevzdávají a vyhlašují horký leden. Předseda PVV Geert Wilders hovoří o historickém rozhodnutí. Nizozemsko má nyní možnost odstoupit od migračního paktu Evropské unie. Žádný letošní dárek ve výši 50 miliard eur. Vánoční dárek Evropské unie pro Zelenského zastavuje Orbán. Úplně šílené, měli bychom teď všichni přestat dýchat. Britští vědci přicházejí s šíleným prohlášením. Dýchání škodí klimatu. Evropská unie oznámila průlom v jednání o reformě azylového systému. Krize na Suezském průplavu ohrožuje světovou ekonomiku. Bankovní záznamy o úplatcích ve výši 24 milionů dolarů. Republikáni se v USA rozhodli vyšetřovat impeachment Joe Bidena. Média věrná systémové linii s pokusem o reinterpretaci. Jde o multietnické gengy. Gengy cizinců se v oblasti Stuttgartu už několik měsíců perou mezi sebou a lítají přitom i granáty. Brání hotovost, drtivá většina Kanaďanů odmítá digitální měnu. Občané se také brání digitálnímu pasu. EU by měla Ukrajinu podporovat tak dlouho, jak bude třeba. Von der Leyenová a Scholz chtějí pokračovat v podpoře Ukrajiny za každou cenu. Americké síly aktivují vesmírné velitelství v Ramsteinu. Ne, není to vtip. Americká armáda se připravuje na konflikty ve vesmíru a v německém Ramsteinu má velitelství pro Evropu a Afriku. Americká armáda, která má v Ramsteinu v Porýní Falcku velitelství pro Evropu a Afriku, se připravuje na konflikty ve vesmíru. Jednotka byla oficiálně uvedena do služby na pátečním ceremoniálu na letecké základně v okrese Kaiserslautern. Velitelství, v jehož čele stojí americký plukovník Max Lanz, má zpočátku 30 zaměstnanců. Podle prohlášení mají pomáhat chránit kritickou infrastrukturu, jako jsou telekomunikace a navigace, a také odrazovat potenciální protivníky, reagovat na krize a posilovat spojenectví a partnerství.
Význam satelitní infrastruktury v posledních desetiletích vzrostl, jak uvedl generál Shantz Saltzman, velitel vesmírného velitelství. To se netýká pouze armády. Bez technické podpory ze stavu bez tíže, jako je GPS, si již nelze představit ani každodenní život. Citát: dosáhli jsme bodu, kdyby bylo obtížné se bez těchto nástrojů obejít. Vesmírné síly existují s vědomím těchto nebezpečí. Generál Michael Langley, odpovědný za Afriku, při slavnostním ceremoniálu prohlásil: jsme ve střehu. Podle zákona mají vesmírné síly zajišťovat svobodu operací USA ve vesmíru a chránit americké zájmy v tomto prostoru. Úkolem této složky ozbrojených sil je proto také odvracet agresi ve vesmíru a z vesmíru a provádět tam patřičné operace. Generál poručík Stephen Basham hovořil o historickém okamžiku v Ramsteinu. Trvalo to dlouho, ale přišlo to v pravý čas. Výzvy nepředstavovala pouze ruská agresivní válka proti Ukrajině, ale také například klimatická krize a otázka potravinových programů pro Afriku. Washington považuje aktivaci za milník na cestě k posílení společných vesmírných kapacit v Evropě a v Africe. Vesmírné síly jako samostatnou složku ozbrojených sil USA zřídil v roce 2019 tehdejší americký prezident Donald Trump. Vedle armády, námořnictva, letectva, námořní pěchoty a pobřežní stráže se jedná o šesté samostatné odvětví ozbrojených sil Spojených států. Tehdejší americký viceprezident Mike Pence, který projekt prosazoval, tehdy zdůraznil, že vesmírné síly zvýší bezpečnost Ameriky a světa. Citát: naše svoboda bezpečně operovat ve vesmíru je zásadní pro náš způsob života. Moderní komunikace, obchod, předpověď počasí a dokonce i zemědělství z velké části závisí na bezpečnosti našich kosmických prostředků, napsal tehdy v novinovém článku. Družicová data a jejich zpracování do podoby akčních možností hrají ústřední roli v zástupné válce mezi USA a Ruskem na Ukrajině. Rusko již pohrozilo, že americké satelity zařadí mezi legitimní cíle, protože aktivně slouží k dodávání informací a kontrole Ukrajiny. Ozbrojené síly USA od začátku války na Ukrajině výrazně zvýšily své kapacity v Evropě. Ještě před vpádem ruské armády byly zrušeny plány na předání několika základen ve Německu Bundeswehru. A nyní se podíváme na aktuální dění do Německa, protože v Německu praskly nyní zemědělcům, jak se říká, nervy a dějí se tam velké věci. Tisíce zemědělců protestovali v Berlíně proti rušení pracovních míst. Zemědělci se v pondělí v Berlíně zmobilizovali na protest proti plánovanému zrušení daňových úlev spolkovou vládou. Zemědělci se v pondělí v Berlíně zmobilizovali na protest proti plánovanému zrušení daňových úlev spolkovou vládou. U Braniborské brány bylo naplánováno shromáždění pod heslem příliš mnoho je příliš mnoho. Nebo taktéž přeloženo, čeho je moc, toho je moc. Předseda zemědělců Joachim Ruckwied pro německou tiskovou agenturu uvedl, že tím zemědělci chtějí vyslat první jasný signál spolkové koalici. Plány na osvobození zemědělské nafty a vozidel od daně musí být zcela zrušeny. Pokud se tak nestane, od ledna dojde k masivnímu odporu. S tím se nesmíříme.
K demonstraci v celé zemi vyzvalo Sdružení zemědělců také prostřednictvím svých státních sdružení zemědělců. Na demonstraci se u policie zaregistrovalo zhruba 3 000 lidí. Očekávalo se, že se k protestu připojí také několik stovek traktorů. Již ráno se podle dopravního informačního centra shromáždila první vozidla na Straße des 17. juni poblíž Braniborské brány. Očekávalo se také vystoupení spolkového ministra zemědělství Cema Özdemira, který skutečně na demonstraci vystoupil. Ve svém vystoupení v pořadu Morgen Magazine na německé veřejnoprávní televizi ARD tento zelený politik opět kritizoval kombinaci plánů na úspory zemědělské nafty a osvobození od daně z motorových vozidel. Uvedl, že jiné země v EU mají dotace na zemědělskou naftu. Citát: To povede ke zhoršení konkurenčních podmínek pro německé zemědělce, a to prakticky jedním rázem. Pokud jde o zemědělskou naftu, zemědělci nemají žádnou jinou alternativu. Citát: Mluvíme o těžkých strojích, které nelze jednoduše převést na elektrický pohon. Zemědělci by neměli být přetěžováni, řekl Özdemir. Ministrovi financí Christianu Lindnerovi předložil alternativní návrhy úspor. CDU-CSU opět kritizovala plány, které vycházejí z dohody koaličních lídrů o úsporách v rozpočtu na rok 2024. Generální tajemník CSU Martin Huber pro německou tiskovou agenturu uvedl: Spolková vláda bez jakéhokoliv uvážení staví německé zemědělce do zoufalé situace. Tato ignorance a arogance jsou nepřípustné. Zemědělský expert CDU Albert Stegemann uvedl, že obě úsporná opatření se přímo dotýkají zemědělců a oslabují venkovské oblasti. Özdemir podle něj musí zemědělce plně podpořit. Podle sdružení by obě zrušení připravila odvětví, tedy zemědělství, o 1 miliardu eur. Dosud mohly zemědělské podniky žádat o částečné vrácení energetické daně z nafty. Tato náhrada činí 21,48 centů na litr. Sazba daně pro zemědělskou naftu pak činí 25,56 centů na litr oproti plné sazbě daně ve výši 47,04 centů. Žádosti o vrácení daně musí společnosti podávat celní správě. Kromě toho jsou zemědělská a lesnická vozidla osvobozena od daně z motorových vozidel. Organizace Greenpeace vysvětlila, že zrušení dotací na zemědělskou naftu je únosné vzhledem k rekordním cenám zemědělských produktů a potravin a mnoha dalším zemědělským dotacím. Citát: Při vší sympatii k zemědělcům, zlevňování zemědělské nafty státem je drahé, škodlivé pro klima a mělo by být zrušeno. To řekl takzvaný zemědělský expert Greenpeace Martin Hofstetter. Na rozdíl od toho, co tvrdí sdružení zemědělců, nebude mít ukončení dotací na naftu za následek masivní zánik zemědělských podniků. Podle údajů z odvětví se v poslední době situace v oblasti příjmu v zemědělství zlepšila. V hospodářském roce 2022-2023, který skončil v červnu, vzrostl průměrný zisk zemědělských podniků na rekordní úroveň 115 400 eur, což je o 45% více než v předchozím roce. Vzhledem ke klesajícím cenám obilí, olejnin a mléka však Svaz zemědělců již před oznámením plánů na zavedení
vyjádřil pesimismus ohledně budoucích obchodních vyhlídek. Koncem roku 2019 se před Braniborskou bránou konala také velká demonstrace s tisíci zemědělci z celého Německa a dlouhou kolonou traktorů. Zemědělci tehdy uspořádali celonárodní kampaně, v nichž požadovali větší podíl na nových předpisech týkajících se životního prostředí a dobrých životních podmínek zvířat a větší ocenění svého odvětví. Němečtí zemědělci trpí konkurenční nevýhodou již řadu let. Proč jsou potravinářské výrobky z Latinské Ameriky nebo Asie, které se musí přepravovat tisíce kilometrů lodí, často levnější než výrobky od zemědělce ze sousedství, například z České republiky? Protože politika stěžuje zemědělcům nákladově efektivní práci. Spolková vláda přijala dvě usnesení, která zemědělce zasáhla obzvlášť tvrdě. Prvním je zrušení dotace na zemědělskou naftu. Druhým je zrušení osvobození zemědělských vozidel od daně z motorových vozidel. Pro některé zemědělce to znamená dodatečné náklady ve výši 10 až 20 tisíc eur ročně. Jeden zemědělec například pro Bayerischer Rundfunk vypočítal, že pokud budou usnesení realizována v současné podobě, bude muset příští rok zaplatit o 11 500 eur více. Ve vší spravedlnosti budou zemědělci v příštím roce čelit dodatečným nákladům ve výši přibližně 1 miliardy eur, které budou muset nést vedle všech ostatních problémů, jako jsou náklady na drahé energie a inflace. Mnozí zemědělci jsou nesmírně frustrovaní. Tisíce a tisíce zemědělců nyní zareagovali na výzvu Německého svazu zemědělců a sjeli se ze všech koutů Německa se svými traktory a dalšími zemědělskými vozidly, aby se svezli před Braniborskou bránou v Berlíně, jak informuje například německý mainstreamový deník Die Welt. Tak a my ještě u tématu zůstáváme, protože pondělní demonstrací, obří demonstrací zemědělců, ta situace nekončí, naopak se dále vyostřuje. Protesty zemědělců a řidičů kamionů proti politice německé spolkové vlády. Zemědělci se nevzdávají a vyhlašují horký leden. Odpor zemědělců pokračuje. Zemědělci a předseda zemědělců vyhlašují bezprecedentní protesty proti politice německé spolkové vlády. Hněv na venkově je enormní. Mnozí zemědělci budou muset příští rok zaplatit o 10 až 15 tisíc eur navíc. V pondělí se v Berlíně konala velká demonstrace zemědělců. Do hlavního města přijelo téměř 7 tisíc zemědělců s přibližně 1700 traktory a ochromilo dopravu za Braniborskou bránou. Zemědělci protestovali také i v dalších německých městech. Zemědělci se brání proti rozhodnutí vlády v oblasti dopravy zrušit slevu na dani z motorové nafty pro zemědělce a osvobození od daně z motorových vozidel pro zemědělská vozidla. Protesty v Berlíně byly jen začátkem. Zemědělci nyní ohlásili takzvaný horký leden, pokud spolková vláda svá rozhodnutí nestáhne, jak informoval německý mainstreamový deník Berliner Zeitung. Předseda zemědělců Joachim Ruckwied rovněž prohlásil, že zemědělci budou klást tvrdý odpor spolkové vládě. V Berlíně byl také zelený ministr zemědělství Cem Özdemir, který projevil pochopení pro hněv zemědělců, ale přesto byl demonstranty vypískán.
V mnoha německých městech demonstrovali také řidiči nákladních automobilů. Protestují proti vysokému mýtnému. A nyní se z Německa podíváme do Holandska, nebo spisovně řečeno do Nizozemska. Předseda PVV Geert Wilders, který vyhrál volby, hovoří o historickém rozhodnutí. Nizozemsko má nyní možnost odstoupit od migračního paktu Evropské unie. Nizozemský parlament minulý pátek schválil nařízení, které zemi umožňuje v zásadě se odchýlit od azylové a migrační politiky Evropské unie. Nové většiny v nizozemském parlamentu již mají svůj dopad. Dnes, před týdnem, předložili nizozemské středopravicové strany PVV, NSC, BBB, což jsou zemědělci, a VVD parlamentu návrh zákona týkající se azylu a migrace. Minulý pátek proběhlo hlasování a návrh byl přijat novými většinami. To znamená, že Nizozemsko má nyní možnost přijmout migrační politiku, která je více nezávislá na Evropské unii a může se odchýlit od nařízení z Bruselu. Nemusí již povinně dodržovat evropské dohody o azylu a migraci, ale může, na rozdíl od Německa nebo České republiky, přijmout v zásadě nebo v konkrétních oblastech zcela odlišné předpisy. Iniciátoři tohoto návrhu použili jako vzor dánskou politiku. Dánsko má mnohem přísnější migrační politiku než téměř všechny ostatní západoevropské země. Slučování rodin je možné pouze za velmi přísných podmínek. V uvozovkách uprchlíci mají pouze omezený přístup k sociálnímu systému a podíl migrantů v městských čtvrtích je omezen. Předseda PVV Geert Wilders byl po hlasování velmi spokojen. Hovořil o historickém rozhodnutí. Wilders se svou protiimigrační PVV nedávno vyhrál parlamentní volby a v současné době pracuje na sestavení vlády s umírněnějšími středopravicovými stranami. Citát: nastal čas, abychom znovu získali kontrolu nad našimi vlastními hranicemi, řekl poslanec PVV Erik van Dijk. A z Nizozemska rovnou do Maďarska, kde se ke slovu dostal Orbán. Žádný letošní dar ve výši 50 miliard eur. Vánoční dárek Evropské unie pro Zelenského Orbán zastavil. Evropská unie chtěla Zelenskému nadělit štědrý vánoční dárek ve výši 50 miliard eur. Pro tento návrh se vyslovilo 26 hlav států, včetně hlavy státu České republiky. Jen pouze maďarský premiér Orbán jej vetoval, čímž na sebe strhl hněv ostatních hlav států a vlád, vlády i Zelenského. Minulý čtvrtek se summit Evropské unie v Bruselu zaměřil na prodloužení dlouhodobého rozpočtu, který má Ukrajině poskytovat finanční podporu až do roku 2027. Návrh počítá s dotacemi ve výši 17 miliard eur a půjčkami ve výši 33 miliard eur pro Zelenského v letošním roce. Ale v pátek večer bylo oznámeno, že se nepodařilo dosáhnout dohody, protože Maďarsko jako jediné tento návrh vetovalo. Na začátku roku 2024 se nyní bude muset konat nový summit, který se pokusí tuto otázku vyřešit. Viktor Orbán dává najevo, že si dokáže představit, že by s návrhem souhlasil,
pokud Maďarsko dostane miliardovou pomoc Evropské unie, kterou Brusel zmrazil s odkazem na zásady právního státu. Je to skvělá příležitost pro Maďarsko, aby dalo jasně najevo, že by mělo dostat to, co mu náleží. Ne polovinu nebo čtvrtinu, ale všechno. Chceme, aby se s námi zacházelo spravedlivě, a nyní je dobrá šance, že toho můžeme dosáhnout. To řekl Orbán pro agenturu AFP v pátek v maďarském rozhlase. Pardon, podle agentury AFP. Ostatní vedoucí představitelé Evropské unie nyní hledají způsoby, jak Orbána přimět k ústupu a donutit ho, aby se svého veta vzdal. Znovu se jim do hry dostává myšlenka většinového hlasování v Evropské unii. Přitom právě rozhodnutí o jednotě EU je elementárním stavebním kamenem její vlastní konstrukce. Kdykoliv se to však poslancům EU hodí, nechtějí mít s pravidly, která si sami stanovili, nic společného a jen velmi rádi je rozmělňují. No a teďkon k jedné úplně šílené zprávě, která přichází z Velké Británie. Měli bychom teď všichni přestat dýchat. Britští vědci přicházejí s šíleným prohlášením. Dýchání lidí škodí klimatu. Nejen nadýmání krav v zemědělství, ale i my, lidé, přispíváme ke změně klimatu svými tělesnými výpary a dokonce i svým dýcháním, jak upozorňují vědci ve Velké Británii. Když tuto logiku domyslíme do konce, uvědomíme si, jak je to šílené. Podle interních plánů ministerstva zemědělství budou v Irsku brzy zabity 100 000 krav, aby byly splněny cíle země v oblasti emisí CO2, jak uvedla německá mainstreamová zpravodajská televizní stanice NTV. Již několik let je veřejnost v Evropě bombardována zprávami, že nejhorším klimatickým hříchem je přivádění dětí na svět. Podle studie ze Švédska poškozuje jedno dítě klima o více než 20 BMW, jak uvádí německý časopis Stern. Tato propaganda se samozřejmě šíří pouze v západních zemích. V Asii nebo Africe se to rozhodně nešíří. Nyní v uvozovkách vědci ze Spojeného království postoupili ještě o krok dál. Stěžují si, že dýchání lidí přispívá k emisím CO2 a tedy ke změně klimatu. Až 0,1% emisí CO2, a tedy i skleníkového efektu, je prý způsobeno vydechováním lidí a odpařováním z jejich těl, jak uvedl deník Daily Mail. Co tedy dělat? Přestat snad dýchat? Nebo jde jen o to vyvolat v lidech pocit viny, aby byli ochotni přistoupit na nepopulární politická rozhodnutí a akceptovat snížení své životní úrovně? Evropská unie oznámila průlom v jednáních o reformě azylového systému. Omezení nelegální migrace je již několik let hlavním tématem sporů v Bruselu. O reformě azylového systému se vedly vášnivé debaty. Nyní bylo dosaženo kompromisu. Azylový systém v EU se zásadně reformuje. Po letech diskuzí dosáhli zástupci členských států Evropské unie a Evropského parlamentu konečné dohody o příslušných právních textech, jak ve středu ráno oznámilo španělské předsednictví Rady a Komise Evropské unie. Plánuje se četné zpřísnění stávajících pravidel. Cílem je omezit nelegální migraci. Dohodu musí ještě potvrdit plénum Evropského parlamentu a členské státy Evropské unie. To je obvykle formalita.
Na vnějších hranicích Evropské unie mají být v budoucnu zavedeny standardizované hraniční postupy. Zejména se plánuje mnohem přísnější postup vůči osobám ze zemí, které jsou považovány za relativně bezpečné, do doby, než bude rozhodnuto o žádosti o azyl, mají být lidé umístěni v detenčních centrech v podmínkách podobných vazbě. Podle plánů bude rozdělování osob žádajících o ochranu mezi členské státy Evropské unie reorganizováno pomocí mechanismu solidarity. Pokud země nechtějí uprchlíky přijmout, musí jim poskytnout podporu, například ve formě peněžních plateb. Odmítnutí žadatelé o azyl mají být v budoucnu snadněji deportováni do bezpečných třetích zemí. Na reformě se intenzivně pracuje již od uprchlické krize v letech 2015-2016. Tehdy byly země, jako je Řecko, zahlceny obrovským počtem lidí ze zemí, jako je Sýrie, a statisíce jich mohly bez registrace pokračovat do jiných zemí Evropské unie. K tomu by ve skutečnosti nemělo dojít, protože podle takzvaného dublinského nařízení, tedy Dublin 3, by žadatelé o azyl měli být registrováni tam, kde poprvé vstoupili na území Evropské unie. Tedy registrováni v první zemi vstupu do EU. Evropská komise proto navrhla nová pravidla již v roce 2016. Jednání se však až dokonce ukázala jako velmi tvrdá. Zatímco zemím, jako je Maďarsko, se návrhy nezdály dostatečně tvrdé, humanitární organizace a části levice a zelených vyjádřily obavy, že v azylovém řízení nejsou dostatečně dodržována jak jinak než lidská práva. A nyní se trošičku podíváme na ekonomiku a na Suezský průplav, protože krize na Suezském průplavu ohrožuje světovou ekonomiku. 4 z 5 největších světových lodních společností pozastavily plavby Suezským průplavem a Rudým mořem. Světová ekonomika je ohrožena a vojenská eskalace je již předvídatelná. Válka v Gaze má stále větší dopad na světovou ekonomiku. 4 z 5 největších světových kontejnerových přepravních společností CMA, CGM, Hapag-Lloyd, Maersk a MSC přerušili nebo zrušili své služby v Rudém moři. V pozadí stojí několik útoků huthijských povstalců na lodě napojené na Izrael a jeho spojence. Rudé moře leží na jedné z nejdůležitějších světových obchodních tras, která vede Suezským průplavem a Středozemním mořem. Bab al-Mandab je úzká úžina mezi Afrikou a Arabským poloostrovem, kterou běžně prochází přibližně 12% světového obchodu a 30% světové kontejnérové dopravy. Úžina se však stala zakázanou zónou od doby, kdy v Jemenu sídlící povstalci Hútijové útočí na lodě, čímž dávají najevo svou podporu Palestincům. Útoky trvají již několik týdnů, ale nyní výrazně zesílily. V pátek Hútijové pohrozili, že zaútočí na loď, na další vystřelili z dronu a na MV Palatium 3 vypálili 2 balistické rakety, z nichž jedna loď zasáhla. Útok na Palatium 3 byl vůbec prvním použitím protilodní balistické střely. Všechny lodě pluly pod liberijskou vlajkou. V sobotu americká námořní loď USS Carney sestřelila nad Rudým mořem 14 bezpilotních letounů, zatímco britská HMS Diamond zničila další.
Jak uvádí týdeník Economist, lodní průmysl na rostoucí riziko reaguje. Dne 15. prosince společnosti Maersk a Hapag-Lloyd pozastavili své služby. Společnosti CMA, CGM a MSC je následovali 16. prosince. Také oni již nedovolují svým lodím proplouvat Suezským průplavem a některé lodě odklánějí přes mys Dobré naděje. Na tyto čtyři společnosti připadá 53% celosvětového obchodu s kontejnery. Menší společnosti, lodě pro přepravu volně loženého zboží a ropné tankery by mohly následovat jejich příkladu. No a Suezská krize znamená samozřejmě nebo představuje nebezpečí pro světovou ekonomiku. Suezský průplav je důležitým zdrojem příjmu Egypta, který se již potýká s finanční krizí. Izraele se to dotkne méně, protože přes jeho rudomořský přístav Eilat prochází jen asi 5% jeho obchodu. Pro světovou ekonomiku by dlouhodobé uzavření Suezské cesty zvýšilo obchodní náklady, protože lodní doprava by byla přesměrována kolem Afriky, což by nejen vyžadovalo více času a paliva, ale také zvýšilo pojistné. Platforma Flexport se sídlem v San Francisku v pátek na svém blogu vysvětlila, že cesta po trase kolem Afriky se prodlouží o 7 až 10 dní ve srovnání s využitím Suezského průplavu. Akcie kodaňské společnosti AP Moller Maersk AS, německé společnosti Hapag-Lloyd AG a izraelské lodní společnosti ZIM Integrated Shipping Services v pátek vzrostly díky očekávání, že Suezská krize pomůže snížit přebytek lodní kapacity. Přibližně 5% světového obchodu využívá panamský průplav a 12% Suezský průplav, jak cituje agentura Bloomberg Marka Forgi Joneho, generálního ředitele Institutu pro export a mezinárodní obchod. Sucho v Panamě tam způsobuje problémy, protože klesá hladina vody. Tyto dvě cesty mají zásadní význam pro tok mezinárodního obchodu, jak uvedl v pátek Forgione. Pokud nebudou fungovat bez problémů, dominový efekt škod a narušení dodavatelských řetězců způsobený tím, že se lodě zdrží na nesprávných místech, bude značný. Rozsáhlé odklonění obchodu může vést k významným krátkodobým omezením v dodavatelských řetězcích. V roce 2021 najela na mělčinu loď Ever Given provozovaná Tchajvanem, která na 6 dní zablokovala průplav a prohloubila globální zásobovací krizi. Pokud by bezpečnostní krize v Rudém moři ohrozila také lodní dopravu v nedalekém Arabském moři, kterým proudí přibližně třetina světových dodávek ropy, byly by ekonomické náklady velmi dramatické. Hútíovští povstalci tvrdí, že útočí na všechny lodě směřující do izraelských přístavů, dokud nebudou do Gazy dodány potraviny a léky. Většina lodí, na které útočí, však není ani na cestě do Izraele, ani v izraelském vlastnictví. Zasaženy jsou země z celého světa. Jedna z lodí napadených hútíjskými povstalci plula pod vlajkou Hongkongu. Bez ohledu na to jsou však útoky hútíjských povstalců velmi účinné. Irán tuto skupinu již několik let cvičí, vyzbrojuje a podporuje v jejím úspěšném povstání v Jemenu a ve válce proti regionálním rivalům Iránu, Saudské Arábii a Spojeným arabským emirátům. Některé zbraně, které používají, jsou velmi sofistikované. Citát: Hútíové mají v současnosti obrovský arzenál protilodních střel. Takto cituje týdeník Economist Fabiana Hince z londýnského think tanku International Institute for Strategic Studies
přičemž některé z nich mají dolet až 800 kilometrů. No a samozřejmě není zcela nevyhnutelné nebezpečí vojenské eskalace na Blízkém východě. Je možné, že diplomacie pomůže krizi zmírnit. V roce 2015 zasáhly Saúdská Arábie a Spojené arabské emiráty do jemenské občanské války ve prospěch mezinárodně uznávané vlády. V březnu 2022 Saudové souhlasili s příměřím a předali Hútíům kontrolu nad hlavním městem Sana'a a strategickým západním pobřežím. Další jednání by mohla učinit příměří trvalým, ukončit válku a případně také ukončit útoky na moři. Přesto je nyní pravděpodobné, že na hrozbu ze strany Hútíů bude reagováno rozsáhlým vojenským zásahem. U jemenského pobřeží již operuje operační skupina pod vedením amerického námořnictva, která má Hútíům zabránit v násilném obsazování lodí nebo odpalování raket. Zapojili se do nich Egypt i Saudská Arábie. V posledních týdnech americké, britské a francouzské válečné lodě zachytily hútijské drony a rakety. USA požádali Austrálii, aby rovněž vyslala válečnou loď. Tato operační skupina pod vedením USA se však dosud snažila udržet krizi pod kontrolou. Hútijští povstalci ukázali, že několik bezpilotních letounů a raket se vždy dokáže prosadit. Možným dalším krokem je ozbrojený doprovod obchodní lodní dopravy, jaký USA používali během tzv. Tankerové války mezi Íránem a Irákem v 80. letech. Takový doprovod by však byl drahý a vyžadoval by velmi velký počet válečných lodí. Jednou z možností je zaútočit přímo na hútijské povstalce a USA a Izrael vypracovali plány, jak zaútočit na hútijská skladiště a odpalovací zařízení. USA a Izrael však již mají dost problémů. Izrael se kvůli válce proti Gaze obává útoku Hizbaláhu, který téměř denně odpaluje rakety na Izrael. Pokud však budou hútijští povstalci pokračovat v útocích a blokovat jednu z nejdůležitějších obchodních tras na světě, eskalace by mohla být nevyhnutelná. A nyní se podíváme do Spojených států amerických a na jejich prezidenta Joe Bidena. Bankovní záznamy o úplatcích ve výši 24 milionů dolarů. Republikáni se rozhodli vyšetřovat impeachment Joe Bidena. Minulý týden ve středu se republikáni ve sněmovně reprezentantů USA rozhodli zahájit vyšetřování impeachmentu prezidenta USA Joe Bidena. Prezidentův syn Hunter Biden se totiž vzepřel předvolání sněmovny reprezentantů, což je přestupek, za který byl stíhán Trumpův poradce Steve Bannon. Při hlasování, které probíhalo podle stranického klíče, demokraté vyšetřování v drtivé většině odmítli a všichni republikáni hlasovali pro toto opatření. Pro zahájení formálního vyšetřování impeachmentu amerického prezidenta hlasovalo 221 republikánů, proti bylo 212 demokratů. Prezidentův syn Hunter Biden uspořádal ve Washingtonu tiskovou konferenci, na které odmítl vyhovět předvolání sněmovny reprezentantů. Citát: "Můj otec nebyl finančně zapojen do mého podnikání," řekl Hunter Biden. Předseda sněmovního výboru pro dohled James Comer, což je republikán z Kentucky, ve středu oznámil, že republikánští zákonodárci zahájí proti Hunteru Bidenovi řízení pro pohrdání kongresem. Citát: "Hunter Biden se dnes vzepřel zákonnému předvolání a my nyní zahájíme řízení pro pohrdání kongresem," řekl Comer. 4. prosince Comer zveřejnil bankovní dokumenty,
z nichž vyplývá, že společnost Owasco Hunters Biden, financované z Číny a Ukrajiny, prováděla přímé měsíční platby jeho otci Joe Bidenovi. Hunter Biden je v současné době vyšetřován Ministerstvem spravedlnosti kvůli daňovým únikům a dalším závažným trestným činům. V návaznosti na předvolání k soudu za účelem získání bankovních záznamů členů Bidenovy rodiny vydal předseda Komer předvolání k soudu za účelem získání osobních a obchodních bankovních záznamů Huntera a Jamesa a Joea Bidenových. Sněmovní výbor pro dohled odhalil více než 20 krycích společností, které Bidenovi v letech 2015 až 2019 využili k získání více než 24 milionů dolarů od pochybných zahraničních obchodních partnerů, kteří si chtěli koupit vliv Joe Bidena ve Washingtonu prostřednictvím Huntera Bidena. Finanční záznamy ukazují, že Hunterova společnost Owasco obdržela platby od čínských státních podniků a další zahraničních osob a společností, jak uvedl Komer. A jdeme na další zprávu. Nyní se vrátíme zpět do Německa, protože zde média věrná systémové linii se pokouší o reinterpretaci. Jde o multietnické gengy. Gengy cizinců se v oblasti Stuttgartu už několik měsíců perou mezi sebou. Několik zločineckých gengů cizinců ve Stuttgartu mezi sebou bojuje již několik měsíců. Nejenže se střílí jak na divokém západě, ale botanikou dokonce proletěl ruční granát. A loajální média systému se to snaží reinterpretovat, informují o multietnických gangách. Württemberská metropole Stuttgart byla doposud v rámci německých metropolí považována spíše za kontemplativní. Teprve zprávy o narůstajících nákladech a četných neštěstích v souvislosti s rozšiřováním železničního projektu Stuttgart 21 přivedly město čas od času do pozornosti médií. V posledním roce se však situace v regionu dramaticky změnila. Několik zločineckých gengů cizinců vede válku o nadvládu nad bary s šíšou a barbershopy. Střílí se tu jak na divokém západě. A loni v létě dokonce došlo k útoku ostrým ručním granátem. Na začátku války gengů policie a vyšetřovací orgány většinou jen dodatečně sbírali střepy. Ale pak konečně přešli do ofenzivy, protože postižených nezúčastněných obyvatel stále více přibývalo. Pardon. Během jednoho roku bylo zatčeno a vzato do vazby téměř 50 členů různých gengů. Při řadě prohlídek byly zabaveny střelné zbraně různých ráží, spousta drog a stimulantů a dokonce i ostrý samopal s náboji. Pozoruhodné je zejména to, že média, která jsou loajální k politické linii a vládě, zpočátku o zločineckých bandách cizinců informovala velmi neochotně a nyní, když už je nelze popírat, se postupně snaží tyto činy reinterpretovat. Místo toho, aby uváděli fakta a čísla, tedy že se jedná o zločinecké gengy cizinců, píší o multietnických gangách. Opět dochází k pokusům bagatelizovat, zakrývat nebo relativizovat vysokou míru kriminality páchané cizinci právě v Německu. A z Německa do Kanady, protože zde lidé brání hotovost, drtivá většina Kanaďanů odmítá digitální měnu. Občané se také brání digitálnímu pasu. Drtivá většina Kanaďanů odmítá vládní plány na vytvoření takzvaného digitálního dolaru a požaduje,
aby hotovost zůstala nedotčena. Kanadská centrální banka, Bank of Canada, BOC, ve středu podle serveru LifeSite News zveřejnila velmi očekávané výsledky průzkumu týkajícího se potenciálního kanadského digitálního dolaru. Z výsledků vyplývá, že neuvěřitelných 86% Kanaďanů je proti zavedení národního digitálního dolaru. Mnoho písemných odpovědí účastníků průzkumu vyjadřovalo nesouhlas s myšlenkou digitálního dolaru. Jeden z účastníků zdůraznil: nechte hotovost na pokoji. Další napsal: nepotřebujeme ji, tak na ni neplýtvejte dalšími zdroji. Další komentář odkazoval na zmrazení účtu během Freedom Convoy 2022 a vyjadřoval názor, že digitální peníze by mohly být zneužity za autoritářské vlády. Samozřejmě se zde připomíná situace, kdy za covidu kanadští řidiči nákladních automobilů při demonstracích měli zmrazené bankovní účty a nedostali se vůbec k penězům. Další účastník zdůraznil, že Kanaďané již digitální měnu mají v podobě své debetní nebo kreditní karty. Průzkum také ukázal, že drtivá většina respondentů se domnívá, že by měly být zavedeny předpisy, které by vyžadovaly, aby obchodníci přijímali hotovost jako formu platby. BOC zjistila, že to shodně platí pro všechny demografické skupiny. Průzkum také ukázal, že většina respondentů se domnívá, že BOC by neměla zkoumat a rozvíjet možnost vydávat digitální kanadský dolar. Celkově zpráva zjistila, že 86% respondentů reagovalo na vytvoření digitálního dolaru negativně. Někteří účastníci zdůraznili, že zavedení digitálního dolaru je hrozný nápad a mohl by sloužit jako nástroj vládní kontroly. Jeden z účastníků dále napsal: myslím si, že je to jen další způsob, jak nás vláda může kontrolovat a sledovat. BOC uvedla, že zavedení digitální měny centrální banky CBDC, toto je oficiální název nebo zkratka pro digitální měnu, by mělo smysl pouze v případě, že by spotřebitelé požadovali její vydání. Konečné rozhodnutí o zavedení digitálního kanadského dolaru je však na vládě a navzdory výsledkům průzkumu nebylo vyloučeno. Odborníci varují, že digitální měny centrální banky jsou nástrojem vládní kontroly. Předseda konzervativců Pierre Poilievre slíbil, že pokud bude zvolen premiérem, zastaví zavedení digitální měny nebo povinného digitálního identifikačního systému. Evropská unie by měla Ukrajinu podporovat tak dlouho, jak bude třeba. Von der Leyenová a Scholz chtějí pokračovat v podpoře Ukrajiny, a to za každou cenu. Více peněz, více zbraní, dokud Putin Ukrajinu nepustí. To jsou nejnovější požadavky Olafa Scholze a Ursuly von der Leyen. Místo toho, aby se soustředili na iniciativy pro mírová jednání, mají Ukrajinu nadále posilovat proti Rusku penězi a zbraněmi. Takové jsou alespoň požadavky předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyenové a německého kancléře Olafa Scholze. Ursula vyzvala Evropskou unii jako instituci a členské státy Evropské unie, aby pokračovali ve své podpoře tak dlouho, jak bude třeba. Toto prohlášení učinila v parlamentu Evropské unie před summitem hlav států a předsedů vlád Evropské unie. Scholz dokonce varoval před klesající podporou Ukrajiny zbraněmi. Šéfka
SPD se proto chce na summitu EU zasadit o větší pomoc Ukrajině. Scholz se domnívá, že Vladimír Putin spekuluje o tom, že solidarita klesá a že podpora zemí Evropské unie Ukrajině slábne. To by se však nemělo podle něj stát. Tyto návrhy jsou kriticky vnímány zejména v Maďarsku a do jisté míry i na Slovensku. Německo bylo dosud vedle USA největším finančním podporovatelem Ukrajiny. Německo je také zemí, která je nejvíce postižena ztrátou ruských surovin. Tak vážení a milí posluchači, to je ode mě z dnešního zpravodajského pořadu Geopolitan vše. Já vám děkuji za pozornost a v pátek se na vás budu těšit při společném vysílání Studia Berlín a Studia Beta. Mějte pěkný a příjemný večer.